Zdravím vás u nového videa z Fortniteu. Dneska to bude challenge loot pouze z jedné čestky. Kam padáme? Chceš to vedieť? No, chci to vědět. Zase pridám do tej Itálie. Itálie? Takže Tilted. No. No, to je jasný. Kde som bol nejaký znudený, tak som si dal palivý chips, kámo. Kámo, a příště by byla prdel udělat. Kámo, já můžu jenom z čestky? Jo. Tak to jsem v prdeli. Počujem legendárnu. Kde si ty štetka? OK, nebudem otvárať túto. Do Vyberiem prdílky. to až dole. Ja týmto českám. Kámo, já jsem našel na zemi. Omylem jsem s tím vystřelil. Fialový z nej padol. Po cápkovi. Let's go, aspoň daš. No kámo, to jenom z jedné čestky, abych dal z víc čestek. Z jednej, kámo, že Z jedné? Dobrá. Ako Dobre. môžeš otvárať, ale nemôžeš brať tie zbrane proste, no skvelé, keby otvorím túto, tak mám pumpu, ty vole. Mám modrou. Vždycky, keď chcípneš, ale dám pravidlo, aby to sa nebolo pre idiotov ako... Nemôžeš chcípať schválne. OK, takže se to resetuje potom, co trkneš, OK. Chci ti říct, asi na to, že to prdele, že se nemůžem zabíjet, protože já mám modrou pumpu, tu pistolku. Ja mám, kámo, hammer fialový. Já Takže vím. budeme musieť na diaľku actually útočiť. Hej. Tak schválně, co nám mohlo padnout? Are you serious right now, bro? Snipa, grapples. Můžu upgradenout? Můžu upgradenout? Ne. Protože Juice, já ti ukážu jakoby... Jak chcel by som? V tom videu nebude žiadna akcia, ty kokos ti hovorím. Jako, Ja no. ti to poviem takto, ja som schopný s M-kou zabíjať dosť dobre. Schválne čo tak kámo. Možná jsem rád, že jsem to nemusel otvírat. To furt lepšie. Je skurvený hammer. A kámo, mně se vysmívá, že mám modrou pistolu. Bacha, no tak toto. Nestrieľať po ňom, neoplatí za to. Jestli to bude ven s tím původním lootem, tak ti cápci jsou extrém laby. Padne půl. Ale mám aspoň výhodu, že máme do endgameu guny, No. lebo tam si na close. No. Actually, zbranie máme na close. Mhm. A ako mohlo to byť... Jeď. Aha, skvelé. Хорошо. Buildie, musíme ich taktiť. Daj síly. Dám shockwave. Au. Dobrý. Bacha. Ich to musíme vyzabíjať, kámo. Ty pič. Dám medkita, ja mám jedno. Oh shit. Shockwave, ano. Ještě, že to mi to zresetovalo, protože to pistolkou bych nezahrál nic. Chod do piče, ty žltá kokotina. A jeho tým jde Travis. 29 dvakrát? Já jdu hledat kejsky. Hned. Nice. Jako mám otevřít? Mám tu dvě. Ktorá ti príde viac pekná. Viac kultivovanie, dobrá. Chlapci, letíte na zem, nechcem vám nič hovoriť. Prelete sa. Dead! Dva dead! Come on. Let's go. Mám fialovou, mám zlatou tactical assault rifleku. Dostal, kámo, makrek. Ja vidím. Healuje sa, za to dole je. Oh shit. Here we go again. Títo typci sú trošku agresívni. No bacha, asi by sme mohli ísť od nich, čo? Dám shockwave. Jo. Máš tu bobulu? Nemám.
Dám, šibuješ, bacha. Pojď som. Do mesta. Taky jsem. Lama! Nice. A drop hneď vedľa. No. Ten drop, nevím, jestli bych se radoval. Ten drop sa radujem, lebo je hneď vedľa mňa, takže pre ňo idem. Toto si šuchiem, keby som dostal náhodou hity. Už z něho odpadlo. Ono si to vlastně počítá, že toto všechno by si mohl vzít. Mám plán, zoberem boogie bombin a... No, boogie bomby a shockwavey, kam keby tak čo budeme na nich hádzať bomby. Na? Ať můžu typovat. Mám shockwave full. Tak já si vezmu taky shockwave. Pojď tam pro druhý. No, ten už není tak dobrý. U mňa Co? týpek bez zbraní. Jeho idem, kámo. Tam dole skočil. Slyším. Teraz len dol. Halo, kámo. Nice. Kámo, jsem tak zle... Von, po pěti bude drať. Kámo, to mě připomíná to video od toho. Co dělá ten Chuck Jack? Dává ti taký ten efekt slepový. Buď máš low gravity, alebo rýchlejší báž, jedno z toho neviem teraz. Zistím veľmi. Kámo. Ojde, už si dopapuju ten Chuck Jack. Ten rychlo těžící budeš mít. Máš nekonečný sprint. Tak kámo. Tady bych zakempil asi. Jsme na kraji zóny, no, takže asi možná. Pojď, tady si uděláme takhle chodbičku, víš co, kdybychom náhodou potřebovali zdrhat. O, bacha. Jsou tu dva. Mhm. Jdu víc slow. To je solo, to je tiež solo. Pozor. Dostal krak. Poď ho správať, nedaj mu pokoj. Dobre. Up. Oh shit, bacha. No, když tak Kraučom šokuje. ideme na koniec. Ja No. neviem, čo je ich bacha, treba dávať pozor úplne všade. Nestavaj, on je tam. Piče, drop. On ho bude chcieť z Krisa. Pojď sem. Fuck. Nevadí. Tady zůstaň, takhle. Já ti to říkal, kam bacha zóna. Šok? Ne. Nechaj. On sa nebude otáčať. Dole, poď dole, nech ti nevidí. Nazdar, vole. Sam úplne do piči, poď. Nice, som v pohode. Za kopcom, actually nikto ma nevidí, mám u seba solíčko. Jo, ale to solo má spomôcť s ďalším týmom, kurva. Dole, poď. Budeš za kopcom, to nikto nevidí. Poď ku mne. Pozri, tam je solo. Duo, ale nevyzerá úplne dobre, áno. Jedno Dat. má? Jeden dat. A ten druhý má jedno. Díky. Dat! Nice. Hoď kek rýchlo. Ku mne hore. Rýchlo ho musíš hodiť, kámo. Já jsem taky dat. Čo? Jak žiju, kámo, jak žiju. Ja pijem, ty kokotko, pozri na mňa, jak pijem. Jaj, dobre, mi chutí. Som živý, neviem ak. Kámo, ja som pred ním pil a on na mňa čumel. Jak žijem, kámo, a jak ještě můžeme hrát. Dám si... To kolik mělo? 400 mal, keď som ho našiel. V základe má 500.
poď, doľava. Ku tomu solíčku. Ani solo, aha. 32. To jsou tam ti, co nad náma chodili. Jo, pod nich. No pod nich prostě. Kurva. O, mám boxu! Jedno má. Dostal nok. Nice. Dáš, ne? Ja Nevím. sa nemôžem doraziť do piči. Dobre, už som dať. Kamo, keď mám pum priebem, lebo on bol mimo úplne. Neviděl, co se děje, no. Ojojoj. Nice. Aha. To je debil, on nevie o tebe. Oh shit, bacha. Rob 4 boxy, kam vedľa seba. Ver. Já udělám, jen si vezmu medkit. Ty vole. Alebo možno dve rob. Lebo aby si šetril trošku. Nefajte ho, on má pumpu. Ok. Co se stalo? Ten jak kámo zomrel? My hrajeme normálně. To bol ranked. Tak proč jsme nedostal pod rank? No počkaj, dobre, hrali sme unranked. Ok, lobby. Tak to kdybych věděl, tak hrašu víc. Já jsem si říkal, proč nějací hrajou jak Unrealaci a druhý jak bronzáci. No, No tam něco 640 a teda chápeš. Jo. A teraz ako premýšľajme, lebo my sme nepremýšľali minulú, my sme kamo kiltet, keď sme mali kamo loot z jednej česky do piči. lid z jedné čestkami. Tiltat! Kamo, neviem, prečo som to povedal. Co říct? Vyberáme pečlivo. To je niečo, čo si vyberáš na celý život. Teraz, hej. Berme to fakt veľmi vážne. Tí tips nedávajú contest. Sa mi páči, aspoň niekto rozumný. No, viem. Ja idem do druhého poschodia. A já půjdu. Ho berem späť. A já aha. Já Mám půjdu. túto čestku v rohu. Čestka, prosím, daj mi pumpu. Easy. Let's go, kámo. Tak a teď já, dívej se. Musíš jak u zaklínače. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Milá čestko, tě prosím, nechť mi padne nějaká krásná zbraň malovaná, dobrá. Amen. Pištolka. No, Vypadlo sa to. No, to je dobré, že si neotvoril túto, kámo. Tak, ale- ešte v pohode. já ti můžu dávat hity na dálku a ty je budeš rašovat. To je true. Zbytečně crash podají shockwavy. Pojď. U mňa typek. To čo je? Dead. My to ti zase nahráme ty rankedy. What the fuck? Fight! Idem úspešné. Knock. Nice. Jde ti z druhé strany. Crack. 27, tam. Má jedno. A zadám to zrovna jeden. Pičo, ten mal loot. Po mňa teraz pôjde ten typek oproti mne skvelé. Možno nedal pokoj. Zaboxoval debil. Odkud? A už vidím tady. To slurpy. Dáme hore. Zada, no možná jeden půjde. Zada. Jo, zozadu. Crack. Naletel som medzi tým. A tam je ten cápek. Ale And what is he doing? 30 či koľko dostal som nevidel. On má pumpu. Som nečakal, že on dačo bude mať actually v tom.
Máme, že jsem zabil cápka s ničím. To je do píči. Dead. Beru si tady, blum. Má se To beru sa nedělá, prospery. keď má aspoň jeden zástupku. Hej, hej, hej. A já ti chci jen říct, já jsem zabil malém cápka za járkem, jenom mi ho potom dozad někdo vyžral. Tam, nahoře toho pušu. Oj, bliať. To sa radšej pakujme do piči. Tam je. Ty to si treba odchytiť jedného po jednom, nie dvoch naraz. Jednomu dám 2x25. A dám mi headshot za 200. Jo. Ty vole, ne, drobím, ne. Shark would like to join your party. Oh shit. Oh shit. Poď sem, daj mu hlavu. Hlavu mu daj. Dostal. Koľko si mu dal? Bacha, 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 bacha. Dostal. Nice. Ja mu skočím, možno skúsim ho. Utíkám tady. Mě cápek. Není dobrý. Odjebal mu do zóny, milujem ho. Teraz kvôli tomu, že on ma odjebal do zóny, som dead asi. Ne, žijem. Nechoď za mnou. Je u mě Musím. 2 cápek. Som tu. Kokot. Dostal crack ten debil. Bach. To 2, oba dva mají crack. Ja nemám prebitú pumpu, do piči chodět. Čo? On mi ju prebral? Ja som živý? Další cápek tu je. Nechám. Ja som živý! Kamo, jak ja žijem, vysvetli mi. Ale já jdu otvírat čestky, kam tam mě. Rob jako, že otevřu čestku. Počkaj. Tancujeme obidvaja, vole. On má jedno. Ja som ho zabil skoro s jedným hapkom, kokota. Rád bych vzpomněl, že jsem někde v prdeli třeba potřebuju. Odpal, vole. Že mi děláš prdel, kámo, ta hra. Mám fialovou... Dobrou. Nevím, jak se jí nadává. Som mrtvý, dostal som spray. Ale skoro som ho zabil, kokota. Ja som kamo switchol na tretí Kde sa? slot, ja mám shockwavy a som si na seba hodil kamo bombu, chápeš? Hej Nitro, joinen sa, keď dám toho čempa, hneď som tu zatiaľ, čus. Ok, čučus. Čau, čau. Len díte na hlavu. On mě dá kam přes schody a já nemůžu proběhnout. A já mám zero matro. Idem k tebe. Buď Nechoď, nechoď. Jo. Tak to GG. Jo, kámo, já mám jenom matro. No, pekne v piči. Tak to bych padl tady, Fizi. Teraz som to chcel označiť humy. Nebudem připomínat video. Ano, přesně v tuhle chvíli jsme začali navazovat na video na Nekrovém kanále, které se jmenuje takhle, takže se určitě běžte zkouknout. No to radšej ne. A že ale dám ho do popisku. To bolo strašné, jak sme tam rozprávali, vole. Zase si musíme vybrať poctivo. Teraz Hej. nám to vyšlo, takže ja už znova Počkaj, ja neviem, kde tu sú čestky. Kamu to je sranda, musíš mi dát. Říká, mluvíme jenom o čestkách, co? Prvá česká, ktorú som načiel, si tu sama v rohu, prosím ťa, daj mi pumpu. Spasa mi daj. Tak sa posledná. Kamo, Kámo, jdem do toho, je tu trezor? neviem. Je tu trezor.
Nikro? Já mám doslova... Já mám Desert Eagle, vole. Pojď mi pomoct najít trezor. Už jsem na cestě, bro. Je to ono nebo ne? Já podle nevím, kde je trezor. Jo, mám ho. Máš? Tak čekaj tam na mě. Protože já jsem ještě neotevřel nic. Jsou tu dvě čestky, kámo. Legendárne, nechaj mi jednu. Kterou... Já se jdem rychlo zabít a zkusím to, hej. OK, tak počkej. Tak to na to v začátku, jak jsi říkal, že se nemůžeme zabít schválně střihnu. Toto stříhni. A toto taky střihnu. Kámo, jak jsem na Desert Eagle? Nech to se střihne, to se střihne. Tak otvoríme v rovnaký čas. Do piči, kde som, hej. Jak se tam dostať? Otvírám svoj. Are you serious right now, bro? Jak se to líbuje? Red skill cost se tam kurva dostal. Jak se to líbuje? QC, ukáž mi cestu, jak jsem tam mám dostat. Dobre, našiel som to. Možno. Mně padla huntinga. Jo, mám to. Mně padla huntinga. Čo teraz niečo padne, sa posereš. Čím padne, že druhý deagle, ale som fakt už livoval. Spas. Mně huntinga. Vůbec. Kámo, když se zabiju a otevřu drop, počítá se to jako čestka? Drop není česká, pozor. Tak to pojmenujeme Every Open Viewpoint. Možná jsem rád, že jsem se nezabíjel. I když asi spíš ne, protože všechno je lepší než huntinga. Hráme na chill. Keď chceš, môžeš do niekoho rýchlo naletěť, aby ťa zabil. Alebo sa zabí. Vidí až na Rusov. Rusi to nevidí. Pre nich to neexistuje. Crack. Nice. Dead! Nice. On má rovnaký znak v mene ako ja, vole. Ten Kdo? Čo som zabil. Tak to zoomnu. To zoomnu. Ja sa budem držať viac vzadu, hej. Ako... Hej, ako drž. Po mŕtvej zóne. Ja si myslím, že by si sa mal zabiť. Pozri, čo som našiel. Co? Legendárnu častku. A neviem, ak dlho na ňu máš. Kde? Hen tam je. Na modrom. Fialový auk mi padol, ja sa poserám. Půjde totiž. No nebyl by, on si ani nevšimne. Stavíme sa? Hovorím, že si ju nevšimne. Do pi... Máš. Čo ti padlo? Zlatý deagle. No, furt lepšie než hunting aká. To je pravda, ale s tou huntingou jsem dával hity. Ale s deaglem jsem asi lepší, nevím. Ako jaký mám deagle, čo som mal, tak ja neviem kam. Prostě... Collision sound effect, že já vidím furt, Krauši si. takže nemám bugnuta. Dipujem? No, kam by sme mali To kurva je. Prekop tú stenu rýchlo a ideme do baráku, to je naša jediná šanca, vole. Proč překopat? Ja tu na dvere. Pojď tady do buildu. Bacha, tam je veľká diera, vole. Aj keby bol... Nevšiml si mě. Nestraj po ňom, nestraj. Nevšiml si mě. A ja ho musím, kámo.
Ty jsou dementný. V pohodě, všiml jsem Všiml si. se mě. Já ho musím, kámo. Ty jsou dementný. V pohodě, všiml jsem si taky. Se healuješ za plotem, ty kokot. Nefajtíme, nech si jdu svou cestou. Jen sleduju. Pojď za mnou rychlo, kým se Ahoj. healuju, bo já jsem mu najebal za 8 měsíc, on dá pokoj. Rychlo za mnou, pojď. On už se healuje. Jsem na něho, pojď. No, to není o nič lepšie, po dobušu. Dobre. Už by dostal hlavu! Nestrieľať. Po nikom nestrieľať. OK, vy sa fajtíte, to je dobre, nestrieľajme. Další hlavu by dostal, mikro. Nemôžeme strieľať. Ver mi, že ja by som ho rád zabil, ako tam odrehol, lenže ja som bol kamo. Pičo, pozor. Nič, že nám spadne presne na hlavu. Kdyby jo. Spadol presne na hlavu. Že by mu kamo dostavělo, víš to. Já mám jeden medkit, kámo. Padaj. Musím si dát medkit. Kokot, po 5 jich bere. To dáme. Nedáme. Dáme, zóna je blízko. Oni jsou u nás. Nevadí. Proč by se nepohl z té zóny, ty kokot? Au, kokot, kamo. No, dobre, a teraz si navaril. Jsem v zóně. On mi dal pokoj. Pojď za mnou. Snažím sa. Pojď úplně na konec. A toto není v zóně. Daj. No, Dám. presne tak, čo hovorím, zón, vole. Pič, já jsem takový imbecil. Nechod tam. Jsme v zóně! O, naspäť! Kurva. A zas. Musíme ich fajtiť, týchto dvoch. Preber to, držím to, preber to. Nice. Dám, pojď. Ako ja už asi nemám veľa matra. Bacha, zhora. Já mu dal 84 a on nade mě šel zlatou pumpou. Tam ak nešlo kam oni stavať, ja som sa nemohol brániť. Ja som videl, že na mňa čumí ten buzerant hnusný. Jo, rank up. Já tu Mohol ránka, kurva. Co? Jak z tohto mohol byť fucking ránka? Já nevím. Ano, a přesně v tomhle bodě nám s Nekrem došlo, že tu challenge si nedokončíme. Tímto bych prohlásil tuto challenge za nesplněnou. Teda, alespoň prozatím.